Máte rádi perník? Já teda moc. V čokoládě. A víš, kde se peče nejvíc perníčků? No já nevím. V Pardubicích. Jasně, tam byl kdysi v lese domek. A v něm bydlela bába perníkařka. A my vám o tom, jak to bylo s perníkem, zaspíváme pohádku. Tak si představte, že v tom lese zbloudily dětičky. Jeníček a Mařenka. A v jedné vesnici bylo slyšet klekání. Roste stromeček, jesíček, když nespíváte, tak ho můžete držet. Sedle tyžitů se běží. Rozmíšej se, Mařenky s jedničkama necháme pohromadě. Běžte tam, kam jste vy na začátku. Neví se doznělo klekání, takže si peřinku nese, zlobily dětičky do zrání, zlobily v hlubokém lese. Tají se veverek za svíčku, tají se staříšky stromu. Řekněte dobří přátelé, kudy je cestička domů. Řekněte dobří přátelé, kudy je cestička domů. Dejte si jeden pivo. Dej se třeba i za tebou Vojtiška, co se tady máte. Pozor, budou vypravěčky. Prosím vás. Prosím vás, neuměli byste poradit, kudy mají jít ty děti domů? Mobily nemají, ale něco cítí a slyší. Cítíte a slyšíte to taky? Halo, hrajeme divadlo. Na pasece zvonek zvoní, cipiliky, cipili, hlouby lesa, co si vodí, jako mandle a hroziky. Mařeno, jeníku, je tam domek z perníku, okénka má znak cipánu, cipiliky, cipili, řeknem bránu, posypánu, cipiliky, cipili, a na střeše, kdo to ví, kdo to ví, holubci jsou medoví, cipiliky, cipili. Na pasece zvonek zvoní, cipiliky, cipili, hlouby lesa, co si voní, cipiliky, cipili. Mařenka s Jeníkem už mají velký hlad. Z toho, jak bloudili, a tak utíkají jako o závad. Cestu jim ukazují zvířátka a stromy. Utíkají děti lesem, zpíváme. Na louku světelko, jak sobě vády, podívat se na chalupu. Za komínem kocou sedí, divoce očima hledí. Najednou udělal hluk, nezůstal po něm ani chluk. Byl to kocour, ježí papír, šelíříci zprávy nové, že z nich asi na perníček chystají se zlodějové. Si děti sedli strelou, chutí perník jedli. Kdo by to byl? Bacha na dveře, máma zlá vyšla ze dvíře. Lekněte se trochu. A už jsou babičiny chaloupky. Jenže tahle babička, ale ne ani ní asi ta nejhodnější. Mlsně kouká po dětech a radí se s kocourem. Kocourem.